Počkejte si. Dobrý. Tak si udělám fotku a budu kočanda všude. Děláme si fotku a už se ke mně blíží. Musím pohnout. Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. A já jsem Makejta, dneska se u Robloxu, dneska tady máme obíčko. Petřík, jestli se jmenuje Petřík a Setříka, který mi už dělal jedno oby, tak tady mám druhý oby. A jdem se na ně podívat. Když se takhle rozhlídnem, už vypadá bombasticky a dal mi tam zrovna to, co nesnáším, že jo, samozřejmě, takže děkuji. A už se tady na mě kluci napojili, doufám, že budu mít strašně moc smrtí, takže samozřejmě počítejte. Budu padat fakt hodně často. No, takže máme tady krásný, že jo, oblíbené skákání, takže já se netrefím. Koule tady máme nějaký výstupky, budem tady líst i nahoru, takže se mi bude točit šiška. Vidím tam i marshmallowny, jestli tam je vidíte taky, určitě jo, se na ně podíváme, teda doufám, že se tam dostanu, takhle. A pak tady zase nahoru budeme skákat dolů a to je konec. Super, jsem ráda, že je to takhle krátký, takže to budu mít hezky do jednoho videa, ale budu hodněkrát umírat. Určitě sem dám asi hudbu do pozadí, protože je tady ticho. Sakra. Ne, nepočítejte smrti radši. Se upočítáte k smrti. Jo, já jsem jeli to, že budu skákat takhle. Uslyšíte teďka hodně často mojí klávesnice, samozřejmě, že ho vím, a to je rádi, já vím. A jo, jsem dobrá, zvládla jsem to. Jo, tady skáču jenom takhle, dobře. Druhá smrt, hohu. Doufám, že se spawnu na tom druhém. Teda, doufám, že se spawnu. Jestli ne, tak se resetnu. A doufám, že se nespawnu na blbým místě. Dobrý. Šišmara, lidi, vysmohnět. Za to můžu vodní, jo, ne já. Nevadím. K se resetem, samozřejmě. A doufám, že mi sem už nepolezou, protože za chvilku bych byla naštvaná a vypla bych připojování a měli byste po ptákách. Dobrý, tak zatím si myslím, že skákání v pohodě. Chudák moje klávesnice. Ne. Dobrý, fuj, checkpoint. A teďka potřebuju koule, dobře. Dobrý, dobrý. Tyjo, cajk, čekala jsem, že umřu hned. Dobrý, good. Takže tady skáčeme na barelech a i... Je fakt daleko, byl ten první a v pohodě, krása. Fuj. A super, takže teďka se nám bude motat čiška. Dobrý, a jsou to marshmallowny. Řekla jsem to dobře. Lidi, když se takhle na mě napojíte a budete hrát, tak budu nejšťastnější člověk a ne, že mi budete bránit v tom, abych mohla hrát. Jasný, teďka jdem pod tomhletom a spadneme dolů. Super. Marshmallown. Oh, to celkem... vypadá to strašně, že je to strašně daleko od sebe, ale skočíte to. Dobrý, nechala jsem tady. Ježíš, zase to skákání. Je, tam jsem i já, teda jste milí. pak se asi někde zastavím a kouknu se na ty lidi, co skáčou se mnou, jak jsou daleko a jak jim to jde. Dobrý, tak jo, někam si sem vyskáču. Do prostředka a doufám, že nespadnu. Dobrý, jdem sem a jasný. Potápí se na tom prvním. Musím se pochválit. Já vím, furt se pochvaluju, ale musíte mě pochválit. Chápete mě? Mám z toho radost. Že jsem daleko. A tady chlapec se k nám hezky blíží. A tamhle padá jak hrušky. tady se na nás i připojil někdo, kdo si mě ani... Dva lidi, kdo nemá mě přidanýho. Nevadí. Čím víc, tím líp. A musím Péťu pochválit a poděkovat, že mi zase nějaký takovýhle oby udělal a sekla se mi zase webkam. Takže vám ji tam nedám. dobrý, skáčem hezky po modročerveným a oni jsou furt na začátku. Nevím, co jim na tom nejde, protože výjimečně to jde i mně. Dobře, teďka jsem akorát umřela, nevadí. Za to si můžu já.
Ale těším se na ty svoje tady kulisy, až po nich půjdu. A umřela jsem ve vzduchu a udělám se s těma hezky krásnou fotku, a aby mi tam slušelo a abych tam byla vícekrát, že jo. Zrovna to, co jsem už skákala, tak teďka padám. Nevadí. Tak teď už se mi to povede, lidi, jo. Hezky si to takhle natočím. Tyhle ty jsou nějaký blízko, se mi zdaj. Dobrý. Cajku, nespadni. Super. A až budu na nějaký markétě, počkejte si. Dobrý. Tak si udělám fotku a budu kočanda všude. Děláme si fotku a už se ke mně blíží. Musím pohnout. A samozřejmě se to přiblížím. Dobrý, teďka se vsadím, že spadnu. Jsem se mohla vsadit. Nevadí, příště. Jo, já se musím reset. Ne, už to tady jde. Tady už to... Ne, on mě předbíhá. To jsem měla dokončit první já. To je potvora. Nemám ráda svý postavičky. Momentálně. Jsem na ně naštvaná. A dobrý. Jasně, on je tam delší spawn. Nebo jakoby větší čas na spawn. Nevadí. A tamhle jsem viděla, že někdo spadl jako hruška. A ona mě čeká, super. Teďka můžu po červených, jo, nesmím po červených, teda, myslím, můžu po modrých a nesmím po červených, ale řekla jsem to obráceně. Nevadí. To se stává, lidi. Krása, teďka máme žlutý. Super, že je to krátký a konečně jdem nahoru. Doufám, že nespadnu a upřímně, hraje to chvilku a už se potím jako prase v tomhle vedru. Určitě to znáte, si myslím. Ale už máme polovinu prázdnin za sebou, vůbec se netěším do školy, uteklo to rychle. A tak no. Sakra, proč to dělá tak vysoký? Teď jsem ale spadla. Dobrý. Jak jsme tady na tom? Tady čekáme, tamhle máme dva, tamhle máme jednoho a spoustu máme na začátku. Nějakým ten začátek nejde. Divný. Koukneme, do co píšou v komentářích. Je, no, jsem na začátku. Dobrý. Ale vypadá to, že jsem stále první, což mě těší. Ne, oni mě samozřejmě nechávají to vyhrávat. Ale teďka tady skáčou po mně, spadla. Ne. Sakra, proč jsem se zastavovala? To byla chyba, Market. To byla chyba. Nevadí. Nevadí. Dobrý, to už by mohl být konec. Jo, už bude konec. Doufám, že teďka nespadnu. Konec. Ne, tam spadnu první. Spadnu tam první. Toto je konec mé druhé mapy. Doufám, že pobavila stejně jako má první. Krásné, Petříku. Super. Koukneme se naposledy, jak jsou tady na tom. Ježiš, to jsou tady preparáci tady na tom začátku. Dobře. Tamhle jeden skáče sebevraždu, tak se budem koukat, tak skočí. No, krása. A tady je už nevidím. Škoda. Tohle bude takový kratší video, trošku mě to mrzí, ale kouknu se do chatu, jestli tam náhodou ještě něco napíšou. Čusík, tak jim napíšem, že jo. A nějakým to tady nejde. Lidi, kdo tady je se mnou, až to uvidíte, tak se budete kopat do prdelky, že jste neskákali. Jsme si mohli tady udělat vítěznou fotku, že jste to dokázali. Bohužel. Bohužel. Nevadí. No nic, já doufám, že budu mít nějakou mapu znova od Petříka nebo od někoho jiného. Budu moc ráda. A dělejte to prosím lehký, jako přesně toto. A jinak to bude asi vše, myslím si, že u Obička se uvidíme u dalšího jiného, asi zase s Vendou možná, nebo sama, spíše s Vendou. A uvidíme se prostě u dalšího videa a mějte se krásně, užívejte zbytek prázdnin, co máme. Takže se mějte krásně a čus!